Tak se pomalu, ale jistě loučíme s Vánocemi a bohužel nejen s nimi. Vítejte u druhého svátečního Topstaru. Vánoční loučení skutečně pokračuje. Jak už jste mohli slyšet v našich zprávách, svět přišel o další hudební ikonu. Ve věku 53 let zemřel britský zpěvák George Michael. Popová hvězda ovšem po sobě zanechala několik nezapomenutelných hitů, které budou i nadále znít napříč generacemi. Jako je pravda, že dnes bylo na prosincové poměry teplo, ale na koupačku to tedy za mě rozhodně nebylo. Pro Jirku Langmajera a řadu dalších, s prominutím bláznů, ale ano, nenechali si ujít tradiční plavbu ve Vltavě pro otužilce. Upozorňuju, že letos ve vodě o teplotě 4 stupňů. Sociální sítě nikdy nespí, ani o svácích, no a ještě že tak, jinak bychom si nemohli dopřát trochu toho šmírování do prožívání svátků světových celebrit. A neříkejte, že vás to, kdo slavil v plavkách a kdo má doma jako ozdobičku obřího červeného ledního medvěda, nezajímá. U sociálních sítí ještě chvíli zůstaneme. Ty tuzemské totiž přinesly jednu velmi zajímavou informaci. Hokejový trenér Vladimír Růžička se o Vánocích zasnoubil s bývalou striptérkou Marií. Své o 25 let mladší přítelkyni dal pod stromeček třpitivý dárek, který jen tak něco nepřekoná. Legendární Rocky Balboa už brzy rozjede své boxerské umění na českých divadelních prknech. Příběh, který všichni známe v legendárním filmovém podání Sylvestra Stallona, čeká totiž muzikálové provedení. A jak jinak se na tuhle roli připravit, než právě v ringu. Vánoce jsou časem splněných přání a jedno velké jsme splnili i my v Topstaru. Zpěvačka Naďa Urbánková, která se momentálně zotavuje z nepříjemných zdravotních problémů, neviděla svoji dceru dlouhé 4 roky. Tak jsme si zahráli na vánoční poslíčky. Tak, zbytky cukroví připravit, uvelebit se a už za moment startuje filmová novinka Dračí princ. Užijte si to. Krásný večer.